silové hře, které uplynula už půl minutka. No a pozor! Tak to byla velmi rychlá akce. No a v přesilové hře posílá Přerov do vedení Karel Plášek. Dobře vedou 1-0. Melíř. A pozor! Na tuhle dorážku nebyl to gol. Jde stále 1-0. A má další útok. A pozor na další šanci. Hanuljak na dvakrát likvidoval. Kinelu. Ale pozor, tady je Karel Plášek a vidíme jeho zkušenost. Karel Plášek 2-0. Karel Plášek v oslabení zvyšuje náskok zubrů. Přijel na pomoc Matěj Pekr. Ještě Matěj Pekr. No a zkoušel najít místo. No a tady 2-1 na druhé straně. Matouš Kratochvíl. Snažil se usměrnit kotouč mezi Hanuljakovy betony. Burger. A ještě šance Davida Tůmy. Ferenc vyhodil kotouč do bezpečí. Přikryl. Janský. No a ještě pokus o dorážku. Přerov je dál u kotouče. A teď má velkou šanci, kterou zlikvidoval pouze špičkou betonu Miroslav Hanuljak. Šurný. Pekr. A teď úplně rozjetý. Sám Petr Ton, to bude trestné střílení. Petr Ton versus Lukáš Klimeš, Petr Ton snižuje na 1-2. Tak šance pro kladenský tým. Přerovský útok, Dvořák a jeho střela. A ještě dorážky. Novotný. Ferenc. Drtina a Klimeš má co dělat. Teď raději drží kotouč, ale to byla velká šance. A přerovský brankář se zlobí na svou obranu, protože ta mu teď příliš nepomohla. Janský. Ale zubři se osvobozují a kotouč míří do odkryté brány. Přerov vede 3-1.